Ve šlágru 7. kola první A třídy přivítala Sokoleč na svém hřišti Polepy a šla do vedení už v 9. minutě, kdy zkoušel nejprve vystřihnout nůžky Radek Fink a jeho dílo dokonal Štefan Auer. Mužstvo Sokolče udeřilo už za minutu po druhé. Míč od Romana Finka se dostal až k pohotově zakončujícímu Tomáši Kozlovi 2-0. Dvacetiminutovku snů zakončili domácí třetím gólem. Po centru Stánka a pokusu Tomáše Kozla zvyšoval na 3-0 Roman Fink. Sokolec se pak zatáhla do obrany a hosté její pasivitu potrestali gólem Lukáše Slezáka, který se prosadil na 2krát proti gólmanovi Hadvičákovi. Ještě do přestávky snížil na 2-3 precizně provedeným lobem nejlepší střelec soutěže Tomáš Javorek. Vy jste měli fantastických prvních 17 minut, dali jste 3 góly, zažili jste už někdy podobně dobré období v letošní sezóně? Nevím, jestli takovýhle období, to nevím přímo, ale řekli jsme si, že budeme hrát odzadu, dáme 3 góly, dá se říct, a zatáhneme se dozadu a ztratíme balon ve prostředí, dostaneme 2 rychlý góly, ale asi takovýhle období jsme úplně neměli. Trochu jsme to zaspali ten začátek, nechávali jsme moc prostoru v útoku a z toho plynuly ty šance a přečíslení následní. Dokázali jste si v těch zbývajících minutách prvního poločasu, že tady máte na body? Tak určitě, tak musíme do toho šlápnout a určitě tady body nějaký uděláme. Pozbuzené Polepy vlétly do druhé půle velmi aktivně a Lukáš Slezák svým druhým gólem v utkání vyrovnal na 3-3. Dramatické a na góly bohaté derby nakonec rozhodl po faulu na Javorka skvěle zahraným přímým kopem Matěj Linhart a Polepy zvítězili v Sokolči 4-3. To všichni viděli, dali jsme krásný góly, nicméně jsme to nezvládli takticky a takticky vyspělejší soupeř to otočil a tím pádem jsme prohráli. Tak věděli jsme, že to bude těžký zápas. Těch prvních 15-20 minut z naší strany bylo úplně hrozných, to bylo pomalu náročný, ale jako zvedli jsme se, do půlky jsme dali kontaktní góly na 3-2 a v poločase jsme si řekli, že ještě není prostě rozhodnuto a že se hraje dál a povedlo se. Dobrý zápas, dobrá atmosféra, krásný počasí a hodně gólů. Bohužel jsme nevyhráli, ale nedá se nic dělat. V 18 minutách opravdu by bylo těžko, protože 3-0. Myslím si, že jsme nehráli úplně špatně, ale dostali jsme 3 hloupé góly. Jednou vlastně jsme měli standardku, potom z rozehrávky jsme dostali góla, takže nepochopitelné chyby, ale trenér mi ujišťoval, že mančaft je dobrý, já jsem jim věřil a vlastně ten první gól nás trošku nakopl a pak si myslím, že jsme byli i lepším mužstvem.